se zrodilo asi v hlavě Lenky Svrčkové dramaturgyně. Tady toho divadýlka, a protože já si zaměřuju na reální osudy žijících lidí a pak z toho dělám sitcomové hry a divadelní zábavy, tak tentokrát přišel na řad tady ten osud Hany Krupkové. Snažím se, aby vznikal 2 měsíce čistýho psaní, s tím, že předtím to předchází asi 2 měsíce rešeršování, hledání informací a dělání si poznámek. Jistě, spoustou filmů. Tak já si vzpomenu. Třeba film Černá kniha od Paula Verhoevena o nacistické okupaci Holandska. To je docela zajímavý film. Paul Verhoeven, mimochodem slavný to režisér, který udělal třeba Robocopa nebo Total Recall. A samozřejmě i další hollywoodský blockbustery divák v tom může najít, anebo postupy, které jsou v nich používané. Ne. Ale to se musí nějak asi už v tom textu otisknout, jakože už na začátku je to tak napsaný. A já vlastně postupuju podle toho, co jsem kdysi napsal, protože když jsem psal, tak jsem na to měl víc času, nebo byl jsem víc soustředěnější, zatímco ta režie samotná už je taková víc instinktivní a vycházím spíš z herců, takže oni si tam samozřejmě ty forky dávají sami. Takže ono je to tam předepsaný a já si to potom nakonec na zkouškách snažím skoordinovat, aby to nebyla jenom legrace. Jde přece o vážné věci. Jo, to ještě nevím, my si to ještě nesjeli celý, ale jsou tam nějaký scénky, které snad budou zábavné, ale v takovým trošku bizarním smyslu. Třeba používání diaprojektorů, to já mám rád, tady ten starý přístroj ze 70. a 80. let, tak to využíváme, ale ještě jsem to neviděl, jestli to funguje, tak zatím je to moje budoucí oblíbená scéna. No, velmi dobře, samozřejmě, že to má mnoha úskalí, ale já si vždycky říkám, že to je jako v jiných divadlech, to není o nic lepší. A zároveň na rozdíl od jiných divadel, protože i to se mi stalo, tak jsem se vždycky těším za hercem, že ty zkoušky byly vlastně vždycky docela zábavný. A mám radost z toho, že mě jako respektovali jako režiséra, což ne vždycky se stává, protože já jsem i herec, takže když režíruji jako herec své kolegy, tak častokrát ti kolegové jsou naštvaní, nebo že nějaký prostě jejich herec režíruje, ale takhle v pozici režiséra se cítím příjemněji. Spadne na mě něco? Jenom se zapínají světla. Protože to bude silný příběh, kde se sice i něco dozvědějí, ale o to ani tak nejde, spíš můžou zažít katarzi, takovou tu věc, kvůli který bylo divadlo vynalezeno.